Známe ho pod mnoha jmény. Sladký zabiják, bílé zlato, rychlý a spolehlivý zdroj energie. Já nevím, já mám pocit, že bílé zlato se říká něčemu trošku jinému, ale okay. Nejnávykovější droga. Prýho konzumujeme moc. 44 packets of sugar in this one. Jeho spotřeba je ve srovnání s dobou před 100 lety několikanásobně vyšší. V České republice sní každý člověk v průměru zhruba 30... Hej, ale na mléčnej řez mi nesahejte, to je zdravá svačinka pro děti, mléčná. Si ty vole. ...kilogramů ročně, tedy přes 90 gramů denně, což jsou čísla, ve kterých se pohybujeme už zhruba 50 let. Nebylo tomu tak ale vždycky. Pojďme se proto vrátit do minulosti a podívat se, co se stalo, že začal téměř celý svět konzumovat v tak obrovském množství právě cukr. Amerika. 1492. A cukry? Jo, v téhle době ty vole cukr nežrali, víte proč? Ne, protože by nevěděli, že to existuje, že by ho neměli, ale kvůli tomu, že když žrali cukr, tak jim vypadaly zuby. Ne, vypadaly, by je museli vyloženě vytrhnout. Že jim zčernali celý, protože se je nečistili. Vůbec nevěděli, co to je. Je v Evropě už několik století pouze luxusním zbožím. Něco málo ho proudí obchodem z Asie a na jihu Evropy je pěstován u Středozemního moře. Jenže cukrová třtina ke svému růstu potřebuje teplo a poměrně hodně vody, čemuž evropské klima nebylo nakloněno, zejména z důvodu, že u Středomoří prší hlavně v zimě. Jeho produkce je navíc namáhavá, nebezpečná a výroba ve velkém měřítku tak byla v podstatě nemožná. Aha. Cena cukru byla proto touto dobou tak absurdně vysoká, že si ho mohl dovolit jen zlomek populace. Tenhle problém ale shodou okolností vyřeší jedna jediná lodní výprava. Ze španělského přístavu Palos de la Frontera právě se třemi loděmi vyráží na západ Krištof Kolumbus. Tyvado. Problém s klimatem vyřešilo horké a vlhké klima amerických kolonií, problém s prací vyřešil monstrózní trh s otrockými dělníky, kteří byli unášeni ze svých domovů, žili krátké životy v brutálních podmínkách a neměli jinou možnost, než několik století budovat sladké, cukrové impérium. Jak se zvyšoval počet zotročených lidí a cukrových plantáží, začala rapidně růst i produkce. A cukr se spolu s otroctvím staly natolik nedílnou součástí ekonomiky, že začátkem 17. století byla každá druhá loď v přístavu města New York buď na cestě z nebo do Karibiku, odkud dovážela právě cukr, nebo mimo jiné také otroky. Aby se produkce mohla i nadále zvyšovat, začaly na ni vlády už tehdy zavádět dotace. Cukru se produkovalo čím dál víc, což vedlo k neustálému poklesu cen a to dál usnadňovalo a také zvyšovalo jeho spotřebu ve světě. Je 8. května 1886. Cukr je momentálně nejobchodovanější komoditou na světě a polovina jeho západní spotřeby stále pochází z otrocké práce. Do lékárny v Atlantě mezitím vchází 55-letý lékárník a bývalý plukovník konfederace John Pemberton. Nese sebou nádobu plnou tmavého syrupu z cukru, listů koky a kolových ořechů. Coca-Cola! Tak spatřuje první prodaná Coca-Cola. Pembertonův nový nápoj se ze začátku prodával jako patentovaný lék a Pemberton sám... Zase koukáš, si tvořila AI, co? Já nevím, já jsem nad tím přemýšlel zrovna, že tam moc těch AI záběrů není, že tam místo toho dá filmy a tak, tak jestli nedostal bídu zase od někoho, kdo má s umělý inteligence strach. Sám tvrdil, že je lékem na mnoho nemocí, včetně závislosti na morfinu, kterou sám trpěl po zranění v občanské válce, ale také různých zažívacích potíží, nervových poruch, bolesti hlavy nebo třeba impotence. Mezitím ve Švýcarsku funguje už zaběhlá společnost, kterou o 20... Daj si Coca-Colu a hnedka ti stojí, ty vole. Měli dát dokoli teď třeba, aby ty děcka tolik nevejpovali. No. 20 let dřív založil Henry Nestlé. A svět tak začali pomalu zaplňovat další a další společnosti, produkující sladké potraviny a nápoje, založené na velkém množství rafinovaného cukru. A lidé se těchto produktů nemohli nabažit. No to je prostě ono. To je prostě ono. Prostě tady ti lidi to obhajou kapitalismus, tak prostě hájí tady tyhle ty firmy, že prostě si to vybudovali a tak. Jo? Že prostě ti, co mají tu firmu, tak jim mají, že jsou ti pracovití a ten kapitalismus za to odměňuje a že někdo, kdo je sám, tak by neměl hnedka dostat všechno, že by se to měl taky vybudovat, ale prostě když už máš etablovanou firmu, co někdo zdědil, která vznikla už před 200 rokama a celou dobu se jako vyvíjela, tak jak tomu chceš konkurovat jako kompletně novej osamocený člověk? Prostě nejde. Buď to se tím necháš zaměstnat a necháš se tím vykořisťovat,
anebo prostě můžeš to začít podnikat, ale bude ti konkurovat někdo, kdo má mnohem víc prostředků na reklamu, peněz a podobně. Nebo tě může odkoupit. Přijde ti, že nevznikají nové firmy. Jako ano, vznikají. Samozřejmě vznikají, jenže já se vracím k tomu argumentu, že prostě Sibiřanovi přijde OK, že vlastně když je nějaká pornoherečka, nějaká mladá slečna, tak je OK, že prostě se tam nechá natočit, jak je vymrdávaná 2 hodiny a pak z toho dostane prachy nějaký borec, který má tu firmu na to porno, protože on si tu firmu vybudoval a prostě vypracoval a dostal se tam do té pozice. Když nová firma, tak je to Markusová. 100% Markusová. Jo no. Tak ta herečka z toho dostane víc než herec, no to jo, ale pořád oba dostanou hovno. Oproti tomu, co z toho má ten, co to vyprodukoval. A co ta holka může dělat? Když je prostě mladá, nemá nic, může si založit vlastní firmu, může zkoušet taky produkovat, no, ale když prostě začínáš s malým kapitálem, který si nevytvořil, nic nezdědíš, tak nikdy můžeš konkurovat něčemu, co už existuje desítky let a prostě už je to vybudovaný. Tak ty holky mají OnlyFans a šukají tam. No právě, to jsem říkal, že to je dobrý na OnlyFans. To je to dobrý na OnlyFans, že to dává prostor tady těmhletěm holkám fungovat sami od sebe. V tom se mnou ten Sibiřan nesouhlasil, že prostě je to OK, když prostě to dělá pro nějakou firmu. Takže tak, video od Cukra, ty zase řešíš sex, tak jsem asi nemocnej. Stejně jako Indie, hry dokážou konkurovat etablovaným společnostem a pak z toho časem vznikne Baldur's Gate 3. Počkej, ale Baldur's Gate 3 je z Evropy. Já myslím z Nizozemska. What? Mu nerozumí. Profesionální opravdu s velkou produkcí je dost méně než amatérského. No to je ono. To je ono, ale bývalo to jinak, si myslím. Jo, aha, Indie hry, ne Indie hry. Ano, přesně tak. Já se omlouvám, jsem nespal 8 hodin 3 dny po sobě, OK? Já mám spánkový deficit. Ano, indie hry, přesně. Díky platformám, jako je Steam, jako je crowdfundingové stránky, startovač a podobně, tak vznikají indie hry, které za sebou nemají mega korporáty a které si můžou dovolit být taky trošičku nekomerční. A díky tomu to máme takhle, no. Protože prostě firmy jsou až moc neosobní struktura a myslím si, že megakorporace nejsou úplně dobrá věc, protože čím větší firma, tím víc jde té firmě jenom o zisk. Vytrácejí se z toho hodnoty, vytrácí se z toho touha nějakým způsobem sloužit společnosti, nabízet jim nějaký produkt, který má nějakou duši, že by nějak prospíval lidstvu a čím dál víc tam narůstá jenom ta čistá touha po zisku. A z toho pak může plynout to, že ten produkt bude čistě zaměřený jenom na to, aby dostal, jako aby vydělal co nejvíc peněz, takže může třeba být nekvalitní na oko a potom, co si ho člověk zakoupí, tak už je úplně jedno té firmě, nebo taky tam můžou být věci, které můžou manipulovat toho člověka, dokoupit toho produktu, takovýhle praktiky, to taky vidíme všude možně. A v herním průmyslu se to za poslední dobu projevuje hrozně moc. Čím dál víc se tam dostává do našeho průmyslu finty, který už teďka jsou u mobilních her, jako battle passy, mikrotransakce, časově omezené věci a tak dále. To je strašná farma na peníze. V poslední řadě taky věci, které můžou vytvářet závislost. Že? Úplně takovýhle shady věci, protože když máš firmu, která nemá jakoukoliv morální zábranu, tak už to může dojít i do toho bodu, že prostě je ti jedno, že ten tvůj konzument chcípne. Jediný důvod, proč nechceš, aby chcípnul, je ten, že chceš, aby to kupoval nadále, že jo? Ale úplně se vsadím, že někde v Nestle nebo v té Coca-Cole je někde nějaký graf, jak moc se vyplatí toho člověka udržovat při životě, než dostane cukrovku. Jakože v kterým věku už je dobrý, že by umřel, že už prostě by stejně přestal ty produkty používat, jak dlouho ho chceš držet naživu. Víte, takovej grafíček prostě. Bedničky v CS-ku, no jasně, no, samozřejmě.
Tomu se už přece neříká mikrotransakce, ale live service titul. No tak live service titul má v sobě mikrotransakce, protože když chceš udržovat hru dlouhodobě, tak potřebuješ nějakou formu příjmu, který bude generovat ta stálá hráčská základna. Ti lidi, co to nemůžeš očekávat, že hru, která bude 3 roky stará, budou furt lidi pravidelně kupovat, no. Když hovoříš o Nestlé, tak by si mal odpauznout video. Jo, to se tam dostanem, Nestlé jsou kurdy, to je pravda. Kdyby si viděl, jak funguje cherry picking ve studiích, tak se poblíješ. No já, je to úplně jasný, no. Je to úplně jasný. Pro domácí spotřebu vyrobí továrna 2 až 3 vagóny cukrovinek měsíčně. Jmenuje se Polárka a vyrábí se z másla, mléka a cukru. Začátkem 20. století byla v západních zemích konzumace cukru okolo 50 gramů denně na člověka. Coca-Cola is popular with everyone. Co do okolností je to taky maximální doporučená denní dávka. A je to naposledy, co lidé takto nízké množství cukru v západních zemích konzumovali. Dobrý, no. Následoval proto zlatý věk pro potraviny obsahující cukr. Jediná doba, kdy se jejich konzumace výrazně snížila, byla doba druhé světové války, jelikož v této době cena cukru rapidně vzrostla. Aha. Jediný problém, se kterým se cukrářský průmysl musel potýkat, byl, že produkce cukru rostla rychle. Tak tohle asi bude AI, ale no. Nice one, Jirku. Chleji než jeho konzumace. A co s tím, když máte spoustu cukru, který lidé nestíhají ani jíst a pít? Musíte jim vysvětlit, že správně by ho měli konzumovat ještě víc než doteď. Že mám pocit, že tam má dodaný efekty, že se mu ten cukr sype pod prdelí. Já fakt mám pocit, kdybych tam slyšel, že se sune po tom cukru, že by to měl až tak do detailu. Dostáváme se tak ke kapitole geniálních marketingových vztahů, které tyto cukrem nabité potraviny propagovaly velice efektivně a které také často otevřeně lhaly. Třeba tahle reklama se objevila v roce 1964 v časopisu Time. Je koncipovaná jako vzkaz matkám a její text říká, že umělá sladidla jsou špatná, jelikož děti potřebují energii, kterou jim dodá právě cukr. Měli by tedy pít slazené nápoje s cukrem a ne jejich bezcukrové varianty. Slogan této reklamy pro změnu říká, že cukr vám dodá silnou vůli nepřejídat se a že zmrzlinový pohár před obědem vás nabije energií, takže toho oběda sníte méně. Aha. A v podstatě to stejné říká i tahle nebo tahle. What discovery is this? A new sugar discovery. Amazing. Tato reklama zachází ještě o kousek dál a tvrdí, že cukr je pro děti dobrý z psychologického hlediska, protože dává dětem. To jsou fakt zmrdí, ty. No, Amerika. Prostě Amerika, absolutní svoboda. Ten dobrý pocit satisfakce a nabudí je energii rychle, což mají děti rády. Cukr, není to pouze chuť, je to dobré jídlo. Tady je nutné zmínit jednu věc. Ten dobrý pocit z konzumace cukru je způsoben uvolňováním dopaminu. To je neuropřenašeč, který hraje důležitou roli v odměnovém systému mozku. Uvolňuje se při konzumaci alkoholu, nikotinu, kofeinu, většiny tvrdých drog a také právě cukru. Zjednodušeně řečeno, je to jedna z těch hlavních věcí, kvůli kterým se říká, že je cukr návykový. Přehnaná konzumace cukru pak může způsobovat adaptivní změny v mozku, které mohou způsobit, že ta bazální hladina dopaminu se sníží. Hej, si Snickers. Proč? Protože se měníš v pěknou primadonu, když máš hlad. Lepší? Lepší. Když máš hlad, nejsi to ty. Jinými slovy, když člověk nemá svou denní dávku cukru, cítí se výrazně hůř. No a možná jste si všimli, že v těch reklamách jaksi chybí taková maličkost, jako jsou jakékoliv důkazy pro ta velice silná tvrzení. To proto, že třeba ve Spojených státech to začal zákon vyžadovat až v roce 1973. Do té doby bylo možné v reklamách tvrdit i třeba to, že cukr pomáhá hubnutí, což je doslova opak toho, co dělá cukr. Ale k tomu se dostaneme za moment. Nejdřív ještě jedna důležitá maličkost, kterou je ale velice snadné přehlédnout. Na všech těchto reklamách najdete jako zdroj jednu stejnou společnost. Nestlé. Sugar Information Inc. Což je konkrétně společnost spadající pod nadaci s názvem Sugar Research Foundation. Ta vznikla v roce 1943 a založil ji nikdo jiný než společnosti cukrového průmyslu. Dle svých vlastních slov bylo cílem nadace vědecké zkoumání úlohy. Ještě furt máte pocit, že nepotřebujeme směrnice a regulace, ty vole. Jo, proč ne? Necháme si společnost, která prodává
cukrovinky, udělat vědeckou společnost, která bude dělat studie o tom, jak jsou cukrovinky zdraví. Let's go. No problém. Amerika f**k je. Takže studie nemůžou být podplacené. No můžou, samozřejmě, že můžou. To jako nikdo, to jako neříkám. To jako, ano, jako vždycky se dívejte, jestli nějaká vědecká studie není třeba v menšině, nebo jenom jedna. Protože vy musíte se dívat na vědecký konsenzus. Musíte se dívat, kolik, jaký procento studií sdílí ten samý názor a kolik je studií, který to naopak vyvrací. Protože věci jsou taky lidi, co dělají práci za prachy a taky prostě můžou mít pokřivený morální kompas a můžou tvrdit něco jenom protože jim zaplatili. To ano. Na to jsou pak dobrý metastudie. Ano, ano. Jsou metastudie, že vlastně seberou několik studií do sebe, že? Však ty denně taky máš určitě dost cukru. No mám, samozřejmě, že mám. Ale aspoň mám pocit, že vím, co žeru, no. Aspoň nejsem clueless, jakože, že piju tu kolču a poje, nem, já budu zdravej. A teďka nebudu mít chuť k jídlu, ty vole. Budu plný energie, let's go. Cukru v potravinách a informování veřejnosti o této úloze. A tohle informování jde mnohem hlouběji, než jste si nejspíš mysleli. Už roky před otištěním první z těch zmíněných reklam v 50. letech se začaly objevovat varovné signály o riziku srdečních onemocnění způsobených nadměrnou konzumací cukru. Cake after cake. Začalo přibývat důkazů, že strava s jeho vysokým obsahem může zvyšovat hladinu sérového cholesterolu a že přispívá k celé řadě zdravotních potíží. Jedním z hlavních hlasů varujících před vysokou konzumací cukru byl britský fyziolog John Yudkin. Na toto téma vydával už od 50. let odborné publikace a později i knihu pro... Ivado, jak to, že neamerický, WTF? ...laickou veřejnost s názvem Pure, White and Deadly. Tedy čistý, bílý a smrtící. Ve které konkrétně psal, že konzumace cukru je faktorem vzniku onemocnění, jako je obezita, cukrovka, srdeční infarkt nebo třeba i zubní kas. Yudkinova práce čerpala ze studií jeho vlastního oddělení a dalších biochemických a epidemiologických výzkumů v různých zemích. A byla mimořádně úspěšná. Dokonce natolik, že se Yudkinovo jméno několikrát objevilo v interních dokumentech Sugar Research Foundation. John Hickson, tehdejší viceprezident Sugar Research Foundation, rozhodl zahájit rozsáhlý program, který bude čelit Yudkinovi a dalším negativním postojům vůči cukru. V roce 1967 vychází v New England Journal of Medicine vědecký článek, který rozebírá řadu různých studií o cukru, včetně těch Yudkinových, a shodou okolností i dalších vědců, které Sugar Research Foundation označila ve svých dokumentech za ohrožující. Článek všechny tyto studie zpochybnil a za viníka srdečních onemocnění označil naopak tuky. Až nedávné analýzy interních dokumentů cukrovarnického průmyslu ukázaly, že autoři tohoto článku nepřiznali financování právě od Sugar Research Foundation. Autoři se během práce na textu dokonce scházeli s viceprezidentem nadace Johnem Hicksonem, se kterým přímo konzultovali obsah článku. Hickson měl přístup k jeho verzím před publikací a sám vědcům dodával studie označující cukr za problematický, aby je mohli zpochybnit. Popisuje to případová studie z roku 2017. Celá akce byla v dokumentech nazývána Projekt 226. Autoři za ni dle dokumentů inkasovali 1,2 milionu korun v přepočtu na dnešní peníze. Tohle financování a vliv v době publikace jak cukrovarnický průmysl, tak autoři studie zatajili. Jenže problém je v tom, že v tehdejší době, v roce 1977, na tomto vědeckém článku založil americký senátní výbor pro výživu a lidské potřeby své první oficiální stanovisko ohledně stravování, takzvané výživové cíle pro Spojené státy. Veřejnost se tak setkala s vyloženě oficiálním stanoviskem, že největším zdravotním nebezpečím ve stravě není cukr, ale tuk. A že by lidé měli obecně vzato jíst malé množství tuku a velké množství sacharidů. Jo, no. To jsem snad možná aj žil, ty vole. Že prostě nás se neřešilo tolik, co má v sobě moc cukru a tak. No možná, když se říkal, když někdo žral hodně cukru, tak mu říkali, že bude mít zkažený zuby. Ale prostě všichni hrotili strašně, že nesmí jíst tučný jídlo. Když šlo o doporučení ve Spojených státech, tak lze bez nadsázky říct, že tento vývoj naprosto zásadně ovlivnil to, jak se konzumace a vnímání cukru vyvíjela i u nás a ve většině ostatního světa. Už v 70. letech tak začaly regály obchodů zaplňovat nízkotučné varianty jogurtů, pomazánek nebo i sušenek a sladkostí. Jenže místo toho, aby prevalence obezity ve společnosti klesla,
začala ještě rychleji stoupat. Some call it an epidemic. V Česku narůstá počet lidí s obezitou. People don't even know what they're eating. Té obezní populace výrazně přibylo. Sugar sweetened beverages every single day, maybe even 6 or 7 cans of 150 000 Čechů trpí extrémní obezitou. U nás doma se místo vody chlastala ochucená minerálka. Já jsem byl úplně clueless, ty vole. Nebo možná jsem to nepotřeboval řešit, no, ale prostě u nás se nepila prostě voda pití. Citronová matonka, nic jiného. Přitom prostě to, že místo sladký minerálky nebo Fanty nebo Coca-Coli začneš pít vodu k pití, tak to je asi nejlepší první věc, co můžeš udělat ke štíhlý líny. To je takovej brutální rozdíl, že v tom je tak moc cukru, tak jakože když místo toho, abys vypil 2 litry Coca-Coli denně, tak vypiješ 2 litry vody, tak to je v kaloriích fakt jako 2 cukrový Big Macy. Vyloženě by za 2 Big Macy a celá ta nutriční hodnota, tak to, když to celý proměnil na cukr, tak to jsou 2 litry Coca-Coli. Magnézku nemám moc rád, tam mě moc škrábe. Toto je cukrový Big Mac, no teď jsem to popsal. Zím na moučník, nashledanou. Jo, sirupy a šťávy, to jsme taky měli strašně moc. Tvrdit, že by snad za veškerý nárůst obezity a dalších zdravotních problémů ve světě mohla jedna makroživina, by bylo trochu naivní. To jako je ono, to je jasný. Ještě jsem si vzpomněl, že vždycky, když jsem nárazově nejvíc tloustnul, tak bylo v době, kdy jsem byl nemocný a sladil jsem si čaj. Vypil jsem strašně moc čaje a ten jsem si strašně moc sladil. V jedné době jsem to měl půl na půl, myslím, no ne půl na půl, ale dal jsem si tam vyloženě šťávu, jak kdybych to měl mít jak šťávu ten čaj. A byl jsem ho hrozně moc a nakynul jsem jako fakt instantně. Každě k tomu jsem si dával před spaním Morgana s kolou, aby se mi líp spinkalo, ty Morgana s kolou, jakože Morgana jako si dobrý na spaní. Jedna, a... 2 plechovky cocakoli nebo 2 litry ochucený minerálky tě na zdraví opravdu neohrožuje. Touhle mentalitou by měl každý žrát jen kořínky a pít vodu z potoka. Felixone, za prvý minerálka je tak z poloviny tak sladká Coca-Cola, takže to není úplně... Je takhle, aha, 2 litry ochucený minerálky. Tak jako když si dáš 1 nebo 2 plechovky Coca-Coli denně, tak asi jako ne, jako ne, nebo 2 litry ochucený minerálky samozřejmě, ale záleží na tom, jaký má životní styl. Když si to dáš a do toho prostě posiluješ nebo se hejbeš, tak samozřejmě tě to tolik neovlivňuje, ale když někdo celý den sedí, tak si myslím, že to není úplně dobrý, no. Řeším, co má v sobě víc cukru, jestli Morgan nebo kola. No, to ono, chlast má taky v sobě strašně moc kalorií, to jsem taky čuměl. Co kola zero? Myslíš tu s umělejma sladidlama? To se zjišťuje teprve teďka. Co je to za Sairite? Zatím je to trošičku problém v tom, že ti to říká tvému tělu, že chlastáš něco sladkého, ale ve skutečnosti to sladký není, takže tělo ti vyplaví inzulín, ale ten inzulín nemá co zpracovat, takže příště, až tam pošleš cukr, tak ta slidivka řekne, vole, mrdám tě, nenechám se žebejtnout zase, a dostaneš cukrovku. Nebo jako hodně s nadsázkou to říkám, ale... To si myslím, že je hlavní ten problém, no. Je inzulin největší problém, ale jsou tam i další věci. Přitom existují jiné druhý cukry, třeba xylitol, který má 40% méně kalorií a čistí zuby. No jenže to bude asi dražší, víš co. V podstatě všechny relevantní zdroje, kterých je mimochodem dnes už opravdu hodně. Aspartam způsobuje rakovinu. Mají podezření, myslím, že to není úplně ještě potvrzený, že by to mohlo, že to způsobuje rakovinu. Tvrdí, že jde o kombinaci více faktorů, mezi které ale spadá i vysoká konzumace cukru. Musíme se tady ale na moment zastavit a vysvětlit si tuhle problematiku trochu podrobněji. Obecně se uvádí, že za nárůstem obezity v populaci stojí hlavně civilizační faktory spojené s životním stylem. Málo pohybu, no taky, stres, no. Přejídání a celkově výběr špatných nebo nekvalitních potravin. Nicméně doteď jsme v souvislosti s cukrem mluvili hlavně o sladkých jídlech a nápojích. A vy si možná naprosto pochopitelně říkáte, že tyhle věci prostě nejíte a tím pádem se vás to netýká. V tom případě mám pro vás jednu špatnou zprávu. Už od minulého století začal být cukr součástí obrovského množství průmyslově zpracovaných potravin, které denně konzumujeme. Proto je nejen docela těžké se mu vyhnout, ale naopak je lehké konzumovat ho denně, v poměrně vysokém množství, aniž bychom snědli jakoukoliv sladkost.
Nachází se i v takových potravinách, ve kterých byste ho možná až tak nečekali. Tak kečup, třeba maso vole. S cukrem nezní úplně obvykle, přitom přidaný cukr obsahuje naprostá většina omáček, které se k masu podávají. A protože kromě toho, že cukr zlepšuje a zvýrazňuje chuť, tak funguje i jako konzervant a přidává se do šunek, salámů nebo párků. Kečup, který si k párku možná dáte, je zpravidla víc než z pětiny cukr, tedy okolo 21 gramů ze 100. Přitom samotná rajčata obsahují přirozeně zhruba 3 gramy cukru na stejnou váhu. Pokud si ale dáte zdravější variantu ve formě salátu, ale chcete si ho trochu ochutit dressingem, mám pro vás špatnou zprávu. Ano, nejspíš je v něm cukr. A také v pečivu ho najdeme poměrně dost. A ne, nemyslím sladké pečivo, protože některá tmavá pečiva, která nejsou celozrná, jsou barvená karamelizovaným cukrem. Pak ale najdeme také i různé typy pečiva, kam se cukr přidává přímo kvůli chuti. A nakonec řada cereálí. Počkej, posraný bůlce na hambáč z mykáč, máš 7 gramů cukru na 100 gramů, what the fuck. Které jsou propagované jako zdravá potravina vhodná pro začátek dne, obsahují na 100 gramů něco mezi 10. No, cereálie jsou strašnej bait, ty vole. Jo, zdravá snídaně, daj si cereálie s mlíkem. Wait, it's all cukr. Až 30 gramy cukru. A aby bylo jasno, celá řada potravin obsahuje přirozeně nějaké formy monosacharidů. Záleží jaký, ano, samozřejmě. Ty, co mi chutnají, tak jsou all cukr, no. Mě strašně chutná jeníkův lup, já si nemůžu pomoct, ty plnění polštářky jsou banger. To jsou ty nejjednodušší sacharidy, které už nelze dál dělit a obecně jim říkáme cukry. Patří mezi ně glukóza, fruktóza, sacharóza nebo galaktóza. Třeba v ovoci najdeme spoustu fruktózy. Nazdar, banáne. Nicméně v tomto videu se bavíme o cukru, který je do průmyslově zpracovaných potravin přidáván, ačkoliv by tam v podstatě vůbec být nemusel. Tedy nejde o přirozeně se vyskytující cukr. Glukóza je monosacharid, tedy jedna jednotka té nejjednodušší formy sacharidů. V potravinách se často váže na jiný jednoduchý cukr, čímž vytváří dlouhé složité řetězce a tím vytváří komplexní sacharidy. Aha. Ty najdeme třeba v rýži nebo těstovinách. Tělo dokáže glukózu využívat velmi efektivně a její přebytek se ukládá v játrech a svalové tkáni, odkud ji může organismus využívat později. Fruktóza je pak monosacharid, přirozeně se nacházející v ovoci, cukrové třtině, cukrové řepě a kukuřici. Odtud je získávána, rafinována, očištěna od všech dalších látek a přidávána do potravin. Často třeba jako glukózo-fruktózový syrup, který najdete na obalech celé řady potravin. No a sacharóza je pak ten notoricky známý bílý prášek. Jde o disacharid, který se skládá ze dvou těch už zmíněných monosacharidů, jedné molekuly glukózy a jedné molekuly fruktózy. Všechny se liší svou chemickou strukturou, způsobem, jakým je tělo tráví a metabolizuje a tím, jak ovlivňují naše zdraví. Ten zásadní rozdíl mezi jejich přirozeným výskytem a tím průmyslovým zpracováním je pak v tom, že třeba takové ovoce obsahuje kromě fruktózy často i poměrně dost vody, vlákniny, vitamínů nebo minerálů. A v podstatě by ani nebylo v lidských silách sníst cukru v přirozeně se vyskytující formě tolik, jako v té zpracované. Já jestli budu mít nějaký takový ten typický youtuberský produkt, ty vole, to má každej, prostě musí s něčím přijít, s nějakým mlíkem nebo pitíčkem, svojí značky, Mr. Beast má čokoládky, Ninja přišel, vole, se svým mlíkem, Pokémon má kukýsky do píky. Já přijdu s produktem, který bude čistě jenom vláknina. Jaká tyčinka z houby prostě. To zní dobře, ty vole. Tyčinka z houby. To nezní moc jako dobře, ale prostě to zežereš a naplní tě to, protože bude to čistě jenom vláknina, nafoukneš se a už nebudeš mít hlad a zhubneš. Easy. Všem se nám bude lépe srát, budeš mít zácpu z toho, ty vole. Tím pádem se rozhodně nemusíme bát cukru třeba v ovoci. Nicméně už jste si asi všimli, že jsem víc než jednou označil některé potraviny za nekvalitní. A když bych se vás zeptal, co jsou to vlastně ty nekvalitní potraviny, tak většina z vás bude mít zhruba vágní představu o tom, že je to nějaké nezdravé jídlo, jako třeba fast food. A téměř všichni si představíte nějaká tučná jídla. Protože takhle už několik desítek let vypadá marketing obezity. Přijídání se hamburgery, sýrem nebo slaninou. Což je představa, která pramení z toho, jak naše vnímání stravy ovlivnily ty lobbystické a reklamní kampaně z minulého století. Hajzli. V stereotypní představě se obezita netýká ani... Takže hranolky jsou zdraví s hambáčem. Nice. A teď řekni, že je zdravý arašídový shake z KFCčka. Jirko, to je poslední, co potřebuju od tebe. Ani tolik cukru? Ale tuku. A ano, přejídání se obecně čehokoliv určitě vede k tloustnutí, to asi není třeba rozporovat. A svoji velkou roli v tom hrají i tučná jídla. Jenže
Ta skutečnost je taková, že to jednak není ani tolik o tuku, ale vlastně to není ani o jídle, jako spíš o pití. Ano! Jo, Coca-Cola, dětem! Takže ta skvajnem, ne? Se přidanému cukru v potravinách začal být pro člověka poměrně komplikovaný úkol a naopak začalo být extrémně jednoduché dostat do sebe třeba 100 gramů cukru, protože tolik ho obsahuje zhruba litr slazených sodovek. A aby toho nebylo málo, tak kromě slazených sodovek obsahuje cukr i spousta alkoholických nápojů, včetně piva. Celkově z těch 90 gramů cukru na člověka za den pochází minimálně polovina ze sladkých nápojů. Když to trochu zjednoduším, tak většina průmyslově zpracovaných potravin je stabilním zdrojem našeho denního příjmu cukru, který se může držet pod maximální denní dávkou, ale klidně ji může i překročit. Co ale denní dávku dokáže navýšit extrémně snadno, je pokud každé jídlo zapijeme sladkou sodovkou. 23 sachets of sugar in that single container. 44 packets of sugar in this one. 44. Ano, chci do svého čaje 44 pytlíčků s cukrem. A borec to vezme a zapije tím prostě tu celou pizzu, co sežral k obědu. Indeed there are, and I think what we're saying is, look, we want to make sure that people have the information available to them so that they can make the choices, and if they don't want the big one. Prezident Coca-Cola Europe, jo, prostě se rozhodněte. Prostě se rozhodně, už úplně vidím reklamu Coca-Coly. Jo, máme v sobě tolik cukru, tady vám dáváme tu informaci. Coca-Cola, extrémně přeslazená, abyste se z toho nepoblili, tak v tom máte kyselinu fosforečnou. A nyní nás kupte, ano. Naprosto transparentní, no. Já mám 1 kilogram cukr na 34, max 5 dní, asi brzo umřu. Kilo cukru? Jebe. Then fine, that clearly is not one that's going to be for everyone. You accept your role in the obesity epidemic, do you? Ty vole, moderátor based docela. I think as a contributor of calories into the British diet, of course we must. I mean, soft drinks, all soft drinks together contribute 2% of the calories. It's a part of it, and therefore we need to accept our role, and we do. Světová zdravotnická organizace uvádí jako... Británie to hrozně hrotí, to stravování mi přijde. Nevím, co to způsobuje v Británii, ale tam tu obezitu, tam mají s tím problém a nevím, čím to je, jestli se tam jako rozmohly takový ty věci, které si koupíš v supermarketu, pak si ten ohřeješ v mikrovlnce a zežereš a lidi nežerou nic jiného. Ale myslím, že tam nějak zakázali vyloženě reklamy na nezdravá jídla během dne, nějak tak, no. Tam jde, že light cola je víc nezdravá než normální, psali, jo, no. Tak ty si sám moc nevaříš, ne? No mě vaří Miška. Řekl bych, že lidi tolik nevaří. Británii hlavně hotovky vůbec nevaří. Aha, no. A když jsem viděl v tom Londýně, v jakých malých baráčcích žijou, tak se nedivím, že nemají místo na kuchyni. Denní maximum cukru 50 gramů. To less than 5% of total energy gives additional health benefits. Nicméně třeba britská NHS jde ještě o dost níž a jako maximum pro dospělého udává 30 gramů. To je denní dávka, kterou lidé jedli naposledy před rokem 1880. A takto vysoká konzumace... Počkej, a kolik jedli cukru před tím 1820? Mi chceš říct, že lidi žili, aniž by jedli jakýkoliv cukr? What? Takový ten mím, ne? Lidi před rokem 1820, prostě mrtví v zemi. Vyhladověli bez cukru. Ovocí je. Aha, to ono. 30 gramů je hodně hard, to se člověk zapotí při výběru potravin. To ono. A to jsem si myslel, že když si dám jenom třeba magu denně, tak budu cajku a vlastně já ty cukry mám i ze spoustu jiných věcí. Vlastně jako jo, dám si magu a mám 25 gramů cukru. A jsem skoro na té doporučené dávce. Ale tak zase já jsem velký prase, že jo, takže u mě ta doporučení dávka bude trochu větší. Že to je pro průměrného člověka, já nejsem průměrný člověk. Konzumace cukru ovlivňuje tělo člověka v mnoha různých ohledech. Například přetěžuje játra. Ty totiž metabolizují cukr stejným způsobem jako alkohol a probíhá v nich proces zvaný liponeogeneze. Lipo, tuky, neo, nový, geneze, tvorba.
tvorba nových tuků. Jinými slovy, když tělo cukr nespálí, tak se v játrech metabolizuje na tuk. Tělo ale dlouhodobě nedokáže nadměrné množství tuku zpracovávat a ukládá ho v cévách a játrech. Ježišmarja, ty von, si to s tím tak vyhraje ten Jirka. Tady ani nevím, jestli bych toho editora mohl doporučit, jo, protože nejsem si jistý, jestli by někdo to stříhal takovýmhle způsobem, jak on by byl schopný. On vyloženě tam ukáže rentgen těch orgánů v člověku a ten orgán, který je highlightnutej, o kterým mluví, tak bliká podle toho, jak mluví, jak intonuje. To už je umění vyloženě. Takže bez jater budu hubenej. Jo, tak mrtvoly jako většinou bývají hubený, ne? To pak může vést k takzvanému nealkoholovému stučnění jater. Ty ztratí schopnost se regenerovat a začnou vylučovat zánětlivé cytokiny. To následně zvyšuje riziko revmatoidní artritidy, roztroušené sklerózy, lupénky nebo zánětlivého onemocnění střev. Tento výzkum dle svých slov dokonce potvrzuje negativní vliv vysokého příjmu cukru na dlouhodobé psychické zdraví. A naznačuje, že naopak nižší příjem může být spojen s lepší psychikou. Aha. A dnes se prostě a jednoduše dostaneme nad tu doporučenou denní dávku cukru jen tím, že jíme jakékoliv průmyslově zpracované potraviny. Nebo když si dáme jednu sladkou sodovku. Což ukazuje ty staré reklamy na cukr v trochu jiném světle. Najednou ta tvrzení, že děti potřebují cukr k tomu, aby mohly být plné energie, nebo že po cukru se hubne, působí ještě o trochu hůř. Není se tak čemu divit, že je všechny musela Sugar Research Foundation v roce 1973 sama uvést na pravou míru, protože to dostala výslovně přikázané od Federální obchodní komise, právě z toho důvodu, že v podstatě pro žádné z těch tvrzení neexistovaly žádné důkazy. Ty vole. Nadace nejprve reagovala, že reklamy jsou ve skutečnosti plné dobrých zdravotních rad, které si komise pouze špatně vyložila, ale nakonec souhlasila s tím, že vynaloží $150,000 za korektivní kampaň. Doufáme, že jste si nemysleli, že náš malý dietní tip je nějaký zázračný recept na hubnutí. Celé téma dietologie je velice komplikované. Nejsou jasné důkazy, že by konzumace cukru před jídlem nějak přispívala k hubnutí nebo vůbec zabraňovala tloustnutí. Aha, najednou. Úryvek jedné z těchto objasňujících reklam. Obrázek si udělejte sami. Nicméně v této korektivní kampani se poprvé objevila jedna důležitá věta, kterou si cukrovarnický průmysl osvojil na několik nadcházejících desetiletí. Cukr vám dodá pocit pohody. Když totiž cukrová lobby nemohla ve svém marketingu otevřeně lhát, rozhodla se směr své propagace poupravit. A místo propagace zaměřené na zdraví a dietologii se cukrovarnický průmysl ve své komunikaci rozhodl zaměřit na to, jaké pocity cukr v lidech vzbuzuje. To znamená konec reklam, jako je tahle. Ice cold Coca-Cola. There's no waistline worry with Coke, you know. Actually, this individual size bottle has no more calories than half a grapefruit. Cringe. Another thing, the cold crisp taste of Coke. Do prdele, já řekl neironický cringe, ty vole. Oh, do hajzlu, že to tady. Už jsem se adaptoval na ten derdovaný vymrdej slovník. Chtěl jsem říct, mě je trapně. Okay, so satisfying. It keeps me from eating something else that might really add those pounds. A počátek nového typu reklamy, který kompletně ignoruje jakoukoliv podstatu propagované potraviny, ignoruje její složení, nebere v potaz, proč by vlastně měl člověk takovou potravinu konzumovat, kromě jednoho prostého důvodu. Je to fajn, je to dobrý pocit. No jasně. Nejlepším příkladem této transformace byl v minulém století... Ježišme, já to si pamatuju, tyhle ty reklamy. Jak tam šířili pohodu v těch Coca-Cola reklamách non-stop. Právě marketing Coca-Coly. Její reklamy začaly postupně cílit na to, aby si lidé vytvořili asociaci mezi pitím Coca-Coly a přátelstvím, dobrou náladou a třeba sportem. A ano, díváte se dobře, tohle je 19-letý Keanu Reeves v reklamě na Coca-Colu. Hovno! Tahle reklama pro změnu vznikla pouze proto, že se Coca-Cola jakožto osvěžující drink příliš neprodávala přes zimu. Už asi chápete, co tím chci říct. Vánoce jsou prostě tady. A jednoduše, Coca-Cola přestala prodávat cukrem nasycený nápoj a začala prodávat nějakou abstraktní myšlenku, asociaci nebo prostě náladu. Po zhruba 100 letech od první prodané láhve přestalo záležet na tom, co v Coca-Cole je, jaký má její konzumace vliv na organismus a začalo jít jen o to, jaký mají lidé pocit z pití Coca-Coly. Respektive ani to ne. Začalo jít o to, jaký mají lidé pocit z Coca-Coly jako takové.
ne z její konzumace, ale z Coca-Coly jakožto symbolu, který zastupoval samé dobré věci, hlavně pohodu a zábavu. A to i přesto, že už jsme za poslední desetiletí i navzdory snahám cukrovarnického průmyslu zjistili. Kamo, v jednom městě v Mexiku tam není Coca-Cola, vyloženě štěstí, tam ji uctívají. Tam je to vyloženě způsob, jak komunikovat s Bohem. Tam dávají na hroby zesnulým flašku od Coca-Coly. Tady to úplně ještě, když jsem na to viděl video, to vám možná ukážu potom. Ten borec tam umře na cukrovku, protože pil 2 litry Coca-Coly denně. mu to dají ještě na hrob, ty vole. Říkám, že ve videu se hovorí o cukru a ne o sacharidoch. Sacharidov potřebuje člověk cca 50 gramů denně. Jo, já... Tak to je doufám snad každému jasný, že cukry a sacharidy je trošičku rozdíl. Že jako ano, cukry jsou sacharidy, ale sacharidy nejsou cukry. Prdela, do toho nebudu zabřehat, se zase budem hádat tady. ...zjistili, že cukr není až tak pohádková makroživina, jak tvrdila ta jeho masivní propagace. John Yudkin, úhlavní nepřítel cukrovarnického průmyslu, upadl tak trochu do zapomnění po své smrti v roce 1995. I když byla jeho práceární, postupně se ve společnosti víc a víc uchytil názor, že za upadající zdraví lidí může hlavně konzumace tuku. A cukrovarnický průmysl nebyl ani trochu zhovývavý a na Yudkina nemilosrdně útočil. Ten často připomínal, že sacharidy se staly hlavní složkou lidské stravy až před zhruba 10 000 lety a s nástupem zemědělství. Cukr ve formě čistého monosacharidu bez vlákniny a dalších výživných látek je součástí západní stravy pouhých 300 let. Naproti tomu nasycené i nenasycené tuky jsou s lidským vývojem tak úzce spjaty, že jsou hojně přítomny i v mateřském mléce. Podle Yudkinova myšlení se zdálo pravděpodobnější, že zdravotní potíže v populaci způsobuje ta nedávná novinka ve formě rafinovaného cukru a nikoli v dlouhodobě konzumované tuky. Ale nic na plat. Yudkin nestál jen proti cukrovarnickému průmyslu. Mezi jeho největší kritiky patřil třeba i jeho kolega z oboru Ansel Keys, odborník na výživu z Minnesotské univerzity. Keys zastával v podstatě tu opačnou stranu argumentu. Tvrdil, že za problémy populace může tuk a Yudkinovu práci označoval za hromadu nesmyslů a propagandu. Můžete se divit, že člověk někdy propadá sklíčenosti nad tím, zda má vůbec smysl snažit se o vědecký výzkum v oblasti zdraví, napsal Yudkin v jedné ze svých knih. Keys pak přišel s vlastní přelomovou studií. V 50. a 60. letech zhromáždil se svými spolupracovníky údaje o stravování, životním stylu a zdravotním stavu více než 12 000 mužů středního věku v Itálii, Řecku, Jugoslávii, Finsku, Nizozemsku, Japonsku a Spojených státech. Tato 211-stránková studie 7 zemí ukázala jasnou korelaci mezi příjmem nasycených tuků a úmrtím na srdeční choroby, přesně jak Keys předpovídal. Jinými slovy, ve všech zemích z této studie jedli lidé hodně tuků a zároveň měli i vysokou prevalenci srdečních chorob. Vědecká debata se tak rozhodujícím způsobem přiklonila k hypotéze o tucích a Keysovi spolupracovníci na této práci začali na jejím základě stavět své vlastní studie. Takzvaná studie 7 zemí se tak stala pevným faktickým základem v oboru výživy a hypotéza o tucích byla zakotvena v oficiálních doporučeních. Většina důkazů pocházela od relativně malé skupiny mužů z několika... Takže když mi doktorka řekla, že mám omezit živočišný tuky, tak vlastně mi kecala. OK. ...kolika prestižních univerzit, z nichž většina se znala nebo spolupracovala a všichni se shodli na tom, že problémem je tuk. Jenže ta Keysova monumentální práce měla jeden háček. Aha. Ta sedmička vybraných zemí neměla žádný konkrétní základ nebo důvod, proč právě tyto země by měly být objektem zkoumání. Studie obsahuje několik evropských zemí, ale vynechává Francii a tehdejší západní Německo. No a kritici studie si všimli, že shodou okolností Francouzi i Němci mají relativně nízký výskyt srdečních chorob, přestože žijí na stravě bohaté na nasycené tuky. Navíc šlo v podstatě o epidemiologický výzkum aplikovaný na data o chronických onemocněních, která se ale na rozdíl od většiny infekcí vyvíjejí desítky let a jsou provázána se stovkami faktorů, které je potřeba zohlednit. Tedy... Jak mám teďka vědět, že tady tohleto video nesponzoruje tukovej průmysl? Aha! Abych to shrnul svojí oblíbenou větou, je to mnohem komplikovanější, než se může zdát.
Postupně se tak začalo objevovat větší a větší množství důkazů, že to s výzkumem cukru a tuku nemusí být až tak jednoznačné. A do chlaninová lobby se začalo dostávat i varování ohledně vysoké konzumace cukru. Třeba tato studie v roce 2014 přidělila 150 zdravým lidem dietu, která omezovala buď množství tuků nebo sacharidů. Co se týče kalorií, mohli jíst kolik chtěli. Na konci roku lidé na dietě s nízkým obsahem sacharidů zhubli v průměru o 8 kg více než skupina s nízkým obsahem tuků. Také častěji hubly z tukové tkáně, zatímco skupina na sacharidech hubla hlavně ze svalů. Světová zdravotnická organizace následně začala doporučovat snížení konzumace cukru a veřejnost se od cukru začala odvracet. Z makroživiny, která byla nejdřív oslavována jako skvělý zdroj energie, který navíc pomáhá hubnutí, se stala až nadbytečná složka potravin, která je v nich jen z důvodu chuti a téměř s jistotou je jedním z faktorů celé řady civilizačních onemocnění. To, co jsme si v tomhle videu řekli, tak minimálně z části také vysvětluje, proč je ve společnosti tak hluboko zakořeněný názor, že vlastně není vůbec jasné, které potraviny jsou zdravé a které ne. Protože lidé dlouhodobě slýchali protichůdná tvrzení, soustavně prezentovaná jako něco oficiálního. Co se ale s časem měnilo, protože za své zájmy lobovali u vědců i politiků společnosti z různých odvětví potravinářského průmyslu, ne jen ty cukrovarnické. On totiž i sám John Yudkin, jehož závěry o cukru se průmysl snažil co nejvíc zpochybnit. Například vystupoval na konferencích, které sponzorovaly drůbežáky. Je nicméně nutné říct, že se tím nikdy netajil a financování z různých zdrojů otevřeně zmiňoval, například hned na první stránce své knihy. Rozhodně jeho publikace nepůsobily tak, že by něco zatajoval. Když pak v roce 1995 zemřel, byla jeho práce vesměs zapomenuta a bez okolků lze říct, byla reklama pro Pavla, cože, co? Mléko! Které potraviny jsou zdravé a které ne. Protože lidé dlouhodobě slýchali protichůdná tvrzení, soustavně prezentovaná jako něco oficiálního. Co se ale s časem měnilo, protože za své zájmy lobovali u vědců i politiků společnosti z různých odvětví potravinářského... Milk makes men! Kámo, tohle si musím dát na profilovku. Pane bože, proč jsem nežil tady v této éře? Přesně tak. Mléko je můj oblíbený nápoj a cítím se jako alfa samec. Myslím, ne jen ty cukrovarnické. On totiž i sám John Yudkin, jehož závěry o cukru se průmysl snažil co nejvíc zpochybnit. Například vystupoval na konferencích, které sponzorovaly drůbežárny. Je nicméně nutné říct, že se tím nikdy netajil a financování z různých zdrojů otevřeně zmiňoval, například hned na první stránce své knihy. Rozhodně jeho publikace nepůsobily tak, že by něco zatajoval. Když pak v roce 1995 zemřel, byla jeho práce vesměs zapomenuta a bez okolků lze říct, že tento lobistický boj na celé čáře vyhrál cukr a stal se absolutně nedílnou součástí současné společnosti. Nicméně ta nespochybnitelná výhoda je prostě a jednoduše vědět o tom. Ze stejného důvodu jsem dělal třeba video o kofeinu. Pokud byste si z tohoto videa měli odnést jen jednu jedinou věc, tak to není brát odteď všechny typy cukru jako totální zlo, ale vědět o nich a dělat díky tomu informovaná rozhodnutí. Třeba, že když jsem teď 3 dny jedl cukru hodně, tak si dám teď 3 dny málo. Vybírat taky potraviny, které mají cukr přirozeně a obecně zajímat se o to, cože to vlastně jíme. Sponzorováno slaninovou lobby, ale dobrý, Jirko, hlavně, že se nějak živíš, já tomu rozumím, ale tak jako... Možná by si tam mohl zmínit, že to je sponzorováno jim, jako kritizoval si tam, že to zatajili a sám to tam nemáš, WTF? Kritizuješ jen proto, že tě sponzoruje mlékárenská lobby. Jo no, v mléku je taky cukr. Tohle poškozuje moje patrony. Ty hajzle. Tak, sdílím videjko, moc pěkná práce. Tohle video mě asi zajímalo ze všech nejvíc. Měl to úplně všechno. Měl to takový spíknutí, bylo to zajímavý, bylo to dobrý pro zdravý životní styl. Moc hezký. Právě mi přijde, že to bylo takový strašně úzký pohled, ale a i to člověku otevře oči v tom, jak fungujou a i ty věci, že fakt jako cokoliv, co je vědecká studie, tak nemusí být automaticky pravda, no. Takže člověk pomalu neví, čemu má věřit. Se to prostě ukazuje to člověku, že si musíš udělat obsáhlej research o úplně všem, co se ti nezdá, no.